Už jsem tady zas. Tak jak jste se všimli, proslavil jsem se po celém světě. A většina lidí, co mě sleduje, je z Ameriky. Ten celosvětový úspěch je fakt šílený a fakt se vážím i zahraniční podpory. Jediný problém je to, že na ten můj kanál už nemůžu točit videa v češtině, protože by tomu nikdo nerozuměl. Proto jsem se rozhodl založit kanál myšlenosti.cz, který bude jenom v češtině a pro český a slovenský publikum. Jestli tenhle kanál dosáhne 100 000 odběratelů, tak natočím video, jak skáču ze střechy. Tohle je můj challenge. Doufám, že to teda přijdu. Dejte odběr na nový kanál myšlenosti.cz. Odkaz máte v popisku videa. Mějte se a hi-ha-ho-haj! Hi-ha-ho-haj!